Ne, rozhodl se, že už nikdy nepojede. Ale já. To je vůl. On vystoupí a odejde. No, viděli jste někdy takovýho vola? Tak co já s tím mám dělat? Co já s tím mám? Mám zbraň? Jestli mám zbraň, tak... Ještě nenalezu zpátky, nebudu radši vylizat. Já nevím, proč se všechno děje proti mně. No tam jedu, prostě to potlačím. No teď chcípnu, protože jsem se tam 50krát zasek, jeď nahoru. A do lakovny hodem. Ne, tohle nechci, značku taky nechci. V pohodě, teď to jede ještě. Jsem schytal pár desítek střel, no možná ani ne 10. To už bych asi nežil, tak. Jo, tak ty ještě žiješ, ty parchante, co jsi tady celou dobu otravoval. Tebe taky sejmu. Tak, lakovna nic. Ale poldové jo, takže do lakovny. No takhle já budu za chvíli úplně na mizině. Mám 5 kilo. Je, to jsou tyhle ty vozy s bramborama. Ježíš, on tam ještě někdo střílí. A já jsem tam včera viděl rajčata, schválně. Uvidíme. Tak. Ať aspoň tohle první není na čas. No, oni budou analyzovat, co vlastně vezu. No, vypadá to jako nějaký obří brambory. To zase jo. Co ten blb tady dělá? Vypadni. Idioti. No. Já nevím, co se děje. Tak, konečně. Svoboda. Tady musím opatrně. Ale myslím, že to bylo s tím TV vanem, jak jsem někam zajel, oni tam po mě stříleli. Tady to bude asi, tady budou hodný, tady budou analyzovat. Takže nejedu do nebezpečí, si myslím. Navíc jedu hezky vesele po silnici. Tady zajedu do garáže určitě. Zase lidi. Tak, hezky si to zanalizujte, ale mohli byste mi odevřít. Tak. Zpátky do auta. Tady tou čudlou. Otočím to přes ručku. Aha. To jsem nemusel brát cizí auto na to? No je to po této sakra, tak kde jsem... Kde jsem tam minule viděl? Jsou to rajčata. O nic. Ne, není to na čas tak neblbnout. Nebo to je na čas. Sice neodčítá, ale to může být na čas, i když se neodčítá. Já myslím, že ne. Vypadněte zase, tady jsou ty blbí lidi. Musím troubit. No já ještě mám jet někam úplně jinam. Pryč od těch lidí. Pryč. Prosím, pryč. Sakra, kam mě to vede? Já nechci tudy. Proč tam zase jedu, Ježíši Maria? Tak, konečně na ulici. Tady jsou už jenom auta blbí. Aspoň nejdou zajet. Musím sem a tady něco bude. Tak ještě do toho třetího auta nabourám, tak se mi to líbí. Víc už aut na nabourání tam nebylo. Tak. To je ten hodnej, co nebouchá. Tak, nainstaloval to do količkovýho křesla. Řekne mi, co mám dělat. Já jsem myslel, že tohle to ale mám dělat s tím TV vanem. Tak
teďka už vůbec nevím. No. Nevadí, ale to budu muset přes most. To bude stát asi nějakýho člověka život. Takhle ne. Taky ne. Jsem se lek toho, že tam nebude zábradlí, ale na mostě přece zábradlí být musí. Jsem se lek úplně zbytečný. Už mi to nejde, takže v klídek. Už nebudou žádný bouračky. Aha, já jedu v protisměru. Tak. Jo, teď si vemu ten TV One, já věděl. Co chceš? Mi chcete říct, že tam musím tímhle tím krámem dojet a já tam nenastoupím, ježiš. Ale já to vyřeším. Je to sem. Není nic neřešitelného. Akorát místo, abych vydělával, tak tady dělám nějaký blbosti. Ještě kousek. To mohlo stačit, ne? Jakoby tam nemohl naskočit z jakýkoliv strany. Když to nemá střechu. Ono mi to ukazuje jinam. Jsem do ničeho, aha. No, takže už jsem tam mohl dávno bejt. Ale nejdřív musím dojet do ničeho. A jo, moment. Tady začnu jezdit s těma kolečkovýma křeslama a mám zajet sem. A tady ty lidičky budu muset odprásknout. Mám takový dojem, nebo něco tady dělat. A to ty křesla zatáčejí hrozně blbě. A mám na to hrozně málo času, takže jsem zvědavý. Tak to nepůjde. Já to dal. Splněná mise, mám násobič. Tak oni mě postaví proti zdi. A ty količkový křesla je jedou přímo do té zdi, tak jsem musel vycouvat, otočit se a pak teprve tam zajet. Nehledě na to, že vůbec nemá člověk šanci si přečíst, co má dělat, jo. Za těch pár sekund, no. A pojedu tímhle. Takže tohle jsem udělal. Třeba se tohle, kiddy, já vím. Kiddy, ty mě nezajímají. Takže to je jeden násobič. Teďka tu druhou misi v autě. Počkat. Tohle nebyla mise v autě. Teďka jdu dělat misi v autě. A tu neudělám. Ale minule jsem ji udělal. Takže bych ji mohl udělat. Takže to je West Camden Town. Camden Town je v... nahoře vlevo před Hyde Parkem. Ale já bych si měl vzít ještě pro jistotu klíč. Takže Northwest Brixton. Já jsem v... Bermondsey. Takže musím dolů doleva. Neřvi, ty oplašňáku. Jo, teď mi to píše o tom zaparkovaném autě. To bude TV One. Northeast. Ne, to bude FAP. FAP, jo, co to je. Takže předtím tam nebyl. Ale já ho nechci, to je myslím složitější mise. Ten TV One byl jednodušší. Sice to byla dlouhá mise, ale docela jsem jí přežíval. Skoro jsem to i dal. Takže já půjdu radši na to. Pokud si dobře vzpomínám teda. A když to failnu, tak já už nemůžu dělat tam tu další. Protože i kdybych jí failnul nebo udělal, tak to prostě ta hra skončí a konec. To já nesmím dopustit. No, to bych měl 5000, super. Takže já teďka jedu dolů a doleva. Do Northeast, ne, čekat. Jo, Northeast Brixton. Moment. Northeast Brixton. No, dobře. Jo. Akorát, že budu muset hledat správnou bednu. Já vím, kde to je. Ne, nevím to. Já vím, kde je násobič. Southeast. Takže já musím trošku nahoru. Proč tady jezdím tady tím kerámem?
Může mi to někdo vysvětlit? Tady. Ještě je to málo, to bude až za centrálem. Máme tady Armor Shop. Ten se mi teďka nehodí. Navíc stojí peníze. No jakože byste mi řekli, kde jsem, sakra, F9. No to neříká, proč? Potřebuji vědět, kde jsem. Southwark. No to už jsem moc vysoko. Northwest. Myslím takhle a dolů. North. Northeast. Zase nevím, kde je West. Western, divoký západ. Vlevo, no teď jedu dobře, ne? Northwest Brixton. Hurá. Tady má být někde klíč. Dejte mi nějaký normální auto. To už se nedá. Nikam nevidím. Tohle nebude moc lepší, jak tak koukám. Tak, kde je tady nějaká bedna s klíčem? Okamžitě mi dejte. Tady nic není. West, to mě nezajímá, takže já potřebuji Northwest. Ano, tady nějaká. To bude, myslím, ono. Ano, to je klíč. Takže mám klíč. Další část splněna. Teď potřebuju West Camden Town. Já jsem říkal, že to je nahoře vlevo. Camden Town, takže já to musím tady dole. Tudy nebudu jezdit. Ne, tady jsou blbí lidi. Tam si vemu TV One. A pokud úspěšně dokončím, to vůbec nic neznamená. Já si myslím, že nedokončím, protože tam tady přes tu ceduli nedojedu. Já bych potřeboval nějaký teleport. Nebudu si brát bedny, nechci. Mám klíč, to je všechno, co potřebuji. Zatím. Jo, takže já potřebuji, že West. To najdu jednoduše. To bude hned jak na tom přechodu. Vlastně minule jsem to taky našel. Na přechodu z toho parku. Takže teoreticky ne, tady by nestačilo jet nahoru. Tady budu muset, zajedu do parku. Zajedu doprava. Za chvíli tam budu, tady už bych to měl z vejšky potom vidět. West Soho, jo. Soho, no to musím vejš, jo. Soho. Tam asi neuvidím tady s tou pomalostí, ale to nevadí. Super. Takže nejdřív lakovna. Tam byl ten van. A tady lakovna vlastně byla někde. Hned naproti tomu. Se užere prachy. To je hezký, že naproti parku byla lakovna, ale kde? Tak já bych hledal lakovnu, dejte se. Bože. Kdybych tu hru hrál pořád v kuse, kde končí ten park? Tamhle je lakovna, tam vidím něco tmavého. Jestli mě zavře ještě teď, než tam vjedu. Tak. A teď jdu konečně na ten slavný van. Camden Town. Já potřebuju North, že jo? Ne, West. Jenom West. Nebude to už tady. To je nějak moc vjezdů dovnitř. Jo, je to ono. A radši tam jdu pěšky. Ještě mě zajede moje vlastní auto. Tak uvidíme, jak to půjde. Jsem si taky mohl načíst předem, co je tady na čas aspoň. Týhle misi. Tak takhle ne. Jdou po mně všichni poldové. London Tower.
Jo, to je tam, tam po mně budou mandem střílet. Jenže já to udělám chytře. Já totiž pojedu do lakovny. Sice mě to bude stát prachy. Tak všechno utratím za lakovnu jenom. Ale to vůbec nevadí, protože... aspoň mě nebudou otravovat poldové. Tak, a teď pojedu v klidu. A hlavně nesmím vjet do těch střelců. A nebo musím být rozjetý správně, abych je přejel všechny. Já nevím, jak je to daleko. Kdy už se mám bát? Já nevím, proč mi vždycky takovouhle vopičárnu. No, ještě ten provoz do toho. Ale šipka mi ukazuje dolů, jak je to dobrý. Dobrý je to z toho důvodu, že na ně tady snad nenarazím. Hlavně, že tady mají formule a jedou 20. Dobře, tak já pojedu po chodníku, vypadá to, že tady nikdo nechodí. Až teď. Tak, tady to ukazuje dolů. Já se bojím. Ještě je to daleko. Dobře, já to střihnu tudy prostředkem, abych se vždycky když tak procpal. Uhum, takže teď to vede tam, tady je myslím klíč, nebo co? Prčíc, já bych se tam nejradši podíval normálním autem. Tudy asi ne. Jenže když vystoupím, nefailne to. Musím zkusit. Jo, dobrý, zatím dobrý. Možná by to failne za chvíli. Ale snad ne. Takže já pojedu. Že ono mi to teďka neukáže, kam mám jít, Ježíši Maria. Tak to je zlý. Musím nějak vydedukovat. Nemůžu tam vlítnout, jak blázen. Musím tady, jo, takže tady dole to je. Takhle to budu objíždět. Padni, teď tady dělám důležitou věc. Vypadá, že to tam je. No, teď bych mohl to takhle čeknout. Třeba tímhle rychlým autem. Jenom tam projedu, co se tam děje. No, to je opravdu tady. Co se děje? Ono mi to failne. Nevypadá, že by po mně chtěl střílet. Co mi to píše? Uh-huh. Mám opraštit. Tak já se tady bojím zbytečně. Ani zbraň nemám. To jsem kufr. A rychle. A to nemám na čas. Zázrak. Tak teď to bude teprve. Na čas. Že ne. Něco to tam píše, ať to nic nedělá, prosím. Ježiši, všude samý blbci. Já nemůžu mít prázdnou ulici jenom pro sebe. A není to na čas, takže dobrý. Bylo by dobrý se trošku přilakovat, nebo aspoň vjet do armor shopu. To by bylo úplně nejlepší. Aby byl na mizině, ten bude určitě drahý. A já myslím, že se mi předjížděl, když jsem jel směrem doprava. Brzdi! Ještě, že mám ručku, která je instantní. Jinak by to dopadlo špatně. Nevím, jestli do toho chci motat poldy, jestli máme pochodníku. No, ještě bych to mohl možná vzít tudy. Nebo to bude blbej nápad. Zatím to jde. Dobrý nápad to byl. Tak radši to jenom takhle trošku. Co mi to říkalo? Zabít. Zajedeme. Jo, on vyhodil kufr, sakra.
tomu radši přistavím to auto, kdybych náhodou musel rychle odjíždět. Jakože určitě jo. Všichni si mi stoupněte do cesty. 5, 6 aut a zastav si ty modrej, no. No jasně. Ten tam nemá nic v cestě a zastaví si tam. Prostě pro jistotu, kdybych náhodou tam tudy chtěl jet. No. A já tam nenalezu. Teď mi to ještě dá na čas, ne? Protože tenhle ten vůl mi tady stoupne ke dveři. Padněte všichni, abych vás tak od... Co tam byl? Odbou všichni, kdyby to šlo. Teď to bude na čas. Není. Zázrak. Stal se zázrak. Takže musím teď opatrně. Šmraz, člověk se tady soustředí a tyhle pouračky ho děsí. Musím opatrně. Bojím. Lakovna, mám tam... Já do toho radši vlítnu, do té lakovny ještě. Sice nejsem moc zničený, ale... Když utratit prachy, tak pořádně. Jinak bych vyhlásil zákaz vycházení, zákaz výjíždění, zákaz všeho. Bych tady v klidu mohl řešit problémy. Pane bože, mi nechcete snad říct, že tady žádný přijíždění není, že to byla jiná mise. Snad ne. Ale byl bych rád. No, je to opravdu takhle jednoduchý, nic se tam neděje. Jak to, že mi to skončilo? Když jsem tam měl ještě tu jednu misi. Už jsem to měl, už stačilo dělat můj plán B. Ale proč mi to sakra skončilo, co to je za pitomost? Jo, ty skrytý mise, to jsou frenzákci, jsem se taky našel. Takže, 4 mise jsem failnul, to jsou hlavní telefony. 5. jsem udělal, to byla speciální. A 6. to byl tenhle van, TV van. A ještě tam zbývala 7. Tak proč se mi to ukončilo? Takže co s tím? Takže já naberu maximálně násobič. 1. To znamená krát 2. Pak se beru ten další, to je krát 3. A tohle bych taky mohl udělat, ale nemůžu, protože tady si vymysleli, že prostě 6., 7. misi nemůžeš udělat. Z nějakého důvodu. Takže já budu mít násobič 3 jenom. To není vůbec dobrý. Násobič 3. Ale nic jiného mi nezbyde, no. Tak to musím udělat s násobičem 3. No takže máme tak 14 dní volno. Dobře, chtěli jste to. Já to nechtěl. Nebudu dělat tyhle mise, to je úplně nesmysl. Můžu dělat maximálně. Brambory. Já můžu dělat jenom brambory, jednu misi prostě. Tu 5. No, nechápu. Nechápu, proč nemůžu udělat 6. misi. Tak to musím dělat takhle, no. Takže díky chybě tam chybí jeden násobič. Díky další chybě, nebo co to má znamenat. Nemůžu udělat 6. misi. To je minus další násobič. Já mám 4 životy, aha. Já jsem myslel, že začínám se 3 tady. Tak to mi předtím ubylo, no. Dílej do mě. Ono, jako já bych tady toho pablba mohl zabít. Když k němu přijedu, budu mít samopál. Povede se mi ho náhodou trefit. Tak bych ho, no tady ten samopál vlastně dostanu, tak bych ho mohl zabít. No on asi uteče až na čas, on neuteče, protože já tam budu. Pane bože, to hodí zase 8 hodiny.
Tak on utek? Tak já nevím, proč on utek. Já jsem myslel, že uteče, protože mi dojde čas. Tak asi taky ne. Ale to by nebyl konec mise, to je zbytečný to opakovat, protože pak tam bude další 1000 opičáren a pak to stejně fejone, takže... Sám to, je to, že po mně zase jde, nebo furt po mně jde, nebo co? Rychle si vzít misi. Tak, on mě zabásne, tak, zabásne mě. Stalo se mi něco? Nic se mi vůbec nestalo. Failla mi mise, přesně to jsem chtěl. Dejte mi auto, teď si dojedu pro další fail. To trvá. V klídku si můžu jezdit. Ta rychlost vypadá jak načítovaná. Tak, teď si jdu další. Nějaký explozivy. Tak koukám. Měl jsem to vyřešit tím poldou tohle. Tohle auto je zase blbý v tom, že hází moc velký hodiny. No tak vyřešeno. Tak. Musí se na to rychle prostě. Žádný crcání. Musí se na to rychle, ale musí jakýhle pomalý auto. Jaký dobrý. No a to ještě jako znamená jednu věc. Protože až budu dělat ty frenzáky, tak s nima se budu zabíjet. Se za sebe vraždím. I když mohl bych si to předem připravit, nastavit tam hromadu aut, odprásknout je bezpečně. Byl by klid? Tak, poslední telefon. Já musím jít proužkovaný auto čtverečkovaný. Já jsem netrfil značku, tentokrát jsem ji viděl, ale nesnažil jsem se jí vyhnout. Jsem jedu zbytečný, že ano. Tak takhle to nepůjde, takhle ne. Tohle odprásknu, v tom už mám. Já nemám nic lepšího. Nemám. Lepší to odprásknout, než se s tím někam babrat. Aspoň mi to vydělává koruny. Tak, už je fail, hurá. Teď konečně jdu udělat normální misi s bramborama. Asi trvá, než mi dá tu šipku, ale já stejně vím, že mám jet sem. Aspoň si to myslím. Vůbec vlastně to nevím. No, dobře. Teď začíná můj plán, zase. Znova, tudíž opakovaně. Vyřeším brambory, to je jednoduchý. A to bude vlastně všechno, já vyřeším brambory. A pak vyřeším...